Kuchyňské nože nejsou nosným sortimentem firmy Spyderco, ačkoliv po většinu času vždycky nějaký kuchyňáky vyráběly. V současné době jsou to tyto, jak s rovným, tak s tímhle zubatým Spider Edge. Zajímavá je ocel, použitá MBS 26. Já jsem zatím nestihl zjistit, co je zač. Výroba Seki Japan, takže to určitě nebude nic špatného a pravděpodobně i dobře zvoleného pro kuchyňský nůž. Ta čepel je rozumně pružná. Já tím úplně měkký pružný čepele nemusím, ale tohle je únosný a vzhledem k tomu, že ta tenkost čepele je důležitá, tak bych to otoleroval. Otoleruju i kratší úchop. Ano, stejně pak ten nůž držíte jinak než v plné ruce, málo kdy. To se spíš jsou jiný uchopy při té práci v kuchyni. Je lehoučkej na tu, klidně na celodenní práci. Lehoučkej nůž. Broušení těch zubů na sadě Spyderco není žádný problém. Kdyby se toho někdo bál, tak na těch tyčkách trojhraných se Spider Edge brousí velmi dobře.